Tak dnešní zápas tím kladně, chtěli jsme vyhrát, což se nám podařilo. A chtěli jsme ubojovat vlastně běháním a vším a to se nám povedlo nakonec. No tak klíčový okamžik, asi ta jejich první branka, co si dali vlastně sami, to je položilo. Pak už čekali jenom na breaky a k těm jsme je nepustili. No tak taktika vyhrát. Vyhrát a nedostat v prvních 15 minutách branku. No tak, to byla spíš zbrklost. Chtěl jsem vystřelit, ale slyšel jsem hráče za sebou, takže jsem chtěl zaseknout. Jenomže na mokrém podkladu mi podjela levá noha. A už jsem s tím nedokázal nic udělat. No tak paráda. Nikdo nečekal, že toto udělá, hlavně trenéři. Tím měli malý infarkt, ale naštěstí to dopadlo dobře. Dali jsme branku, takže paráda. Snad asi celý manšaft. Nebylo to individuálních, ale bojovali jsme všichni. No tak určitě dobré, aspoň zkušenost. A doufám, že mi to něco dá, těch 15 minut. No, ještě ne. Mám takové tušení, že mi to čeká. No, čekal jsem víc, což asi všichni, ale můžeme být si myslím rádi za to, že máme aspoň nějaké body, že nejsme na nule. No tak určitě rozdíl je v rychlosti fotbalu a ve větší spolupráci hráčů Ačka a Bčka.